Ahoj Smečko, vítejte v novém roce. Jsme zpátky s naším atlasem plemen. Věřím, že jste si se svými psími chlupáči užili krásné vánoční svátky. Dávám hádanku. Jsem tam flíček na kožíšku, ale dalmatín to není. Energie má na rozdávání, ale borderka to není. Zajímá se o zvěř, ale ohař to není, jasný pane. No přeci Pope, teda Parson Russell Terrier. V Anglii byla vždy silná lovecká tradice a díky tomu právě tam vzniklo nejedno lovecké plemeno. Ani Parson Russell Terrier není výjimkou. Na jeho vzniku se nejvýznamnější mírou podílel reverend John Russell. Zkráceně řečeno, Russellíci byli vyšlechtěni z Fox Terrieru. Cílem bylo, aby pes byl pracovitý a aktivní, vydržel dlouho běžet s koňmi na honu a zároveň, aby byl schopen pracovat pod zemí. Dlouho se Russellíci chovali jako jedno plemeno ve dvou variantách, nízko a dlouhonohých. Až koncem 20. století byla plemena uznána jako dvě různá, Jack Russell Terrier, krátkonohý, a Parson Russell Terrier, ten s těma delšíma nohama. Liší se i v povaze. Trošku Jack Russellíci jsou všeobecně takový snášenlivější, zejména ve smečce teda. Parsoni můžou být o něco rvavější, jsou samozřejmě daleko aktivnější, daleko více jich používá v lovu, právě proto, že teda byli určeni k lovu podzemí a právě k naháňkám nebo honům. Jo, zatímco Jack Russelli se primárně používali k nějakému hubení škůdců ve stájích a tak. Parson je zvíře velice aktivní, velice inteligentní, takže je potřeba mu samozřejmě zaměstnávat jak tělo, tak hlavu, čili se hodí určitě pro aktivní lidi, kteří s ním hodlají cvičit. Jo, bez cvičení, bez jakéhokoliv výcviku, jenom na zahrádce je ten pes nešťastný. A samozřejmě jsou nešťastní i majitelé, protože si zábavu najde sám v podobě hrabání nějakých děr. Jo, vykope vám metro na zahrádce a prostě zlikviduje zahrádku. Zlikviduje, můžou být až i ostří, nehodní, jakože hlídací. Jo, naproti tomu Jack Russelli jsou zvířátka samozřejmě taktéž aktivní. Jo, je potřeba jim taky zaměstnávat hlavu, ale v zásadě se o něco víc hodí i pro začátečníky, protože i začátečník, který je prostě aktivní, tak je schopný zvládnout. Jinak jsou samozřejmě si lidi pořizují na agility, jo, dog dancing se s nima dá zvládnout, nějaký frisbee, dog puller, v podstatě jakýkoliv psí sport, i běhání. Při pořízení Parsona nebo i jakéhokoliv raslíka je potřeba si uvědomit, že je to především lovecký pes. A i když je malý, tak rozhodně jako je s ním plné ruce, má s ním člověk plné ruce práce. Jo, není pes, malý pes jako malý pes, není to žádný kavalírek, není to žádný Yorkshire, je to opravdu poctivý lovecký psík. Jak již bylo několikrát zmíněno, je to lovecké plemeno a s tím by měl budoucí majitel počítat. Jsou to svéhlavé inteligentní bytosti, které se právě při lovu musí umět rozhodovat a pracovat bez dosahu pána. Ať už jsou v noře nebo u zvěře. Je potřeba se k ním chovat jako ve smečce, tedy být alfa. Zdraví mají dobré, ale doporučuji si dávat pozor na četnější výskyt očních onemocnění. Vztah k dětem mají dobrý, ale člověk musí být obezřetný. A k jiným zvířatům toto pravidlo platí dvojnásob. Takže už víte, že není raslík jako raslík a malé plemeno jako malé plemeno. Stejně jako v předchozím díle si můžete sami určit, které plemeno chcete vidět příště. Pokud chcete, abychom natočili video o Staffordshireském bullterriérovi, dejte u tohoto videa na Facebooku srdíčko. Pokud chcete vidět Bichonka, tak vyperte ten vysmátý smajlík. A nebo pokud máte rádi labradory, tak dejte ten smajlík paráda s otevřenou pusou. Na výsledné video se můžete těšit 2. března. Tlapku na to!